Dobrý den, já vás vítám u dalšího videa a dneska vám ukážu, jak na internetu, jak si nastavit jak kdyby motiv tady ty lišty. Takže jako první, a můžete mít, když dáte novou kartu, tak budete mít tady ukázaný nějaký obrázek vždycky a jak se mi to načte, tak uvidíte. Víte, tady je ten, teďka nevím, jak se jmenuje, ale prostě to budete mít takový obrázek. Takže první je na tady ty 3 tečky. Tady dáte nastavení. Musíte chvilku počkat, protože mi to chvilku načítá. Nevím proč. To načítá. To nemusíme, no, tak už se načítá. No, dáte tady ty 3 tečky, tam dáte pak nastavení. Tak už se to načetlo konečně, takže tady, jak se vám to načte, tak tady dáte získat motivy. To načítáte internetový obchod Google Chrome. Tady se nastavit hodnocení jakože od nejlepšího po nejslabší prostě. Nemáte motivy, rozšíření hry, aplikace a takové hodiny. A tady máte všelijaký ty motivy. Tady mám Black Panther, třeba Dispool. Toto si dám. Kliknete na to. Tady se vám ukáže tady toto. Tady dáte přidat do Chromu. Ono se vám to stane. A pak tam se vám ukáže, že se to prostě bude dávat do Google Chrome. Prostě do internetu. A doufám, že si mi to udělá. No, teďka se vám to stáhne. A je tam napsané, že se to přidává do prohlížeče Chrome. Takže chvilku počkáte. Nevím, jestli se mi to načte. Asi jo. Co se stalo? Jo, už se to načetlo. Takže se vám to takhle změní. Hodíte se, dáme novou kartu. Mám to úplně dopředu. Teďka nevím, co se stalo. Já jsem to nechtěl přehodit. Vidíte, máme to tady. To je pěkný, má to prostě takový obrázek. Tady si máte prostě takový, aj tu lištu máte změněnou, sice toto vypadá normálně, ale tak no. Takže to by bylo pro vše, pokud se vám líbilo video, dejte like. Pokud mě chcete podpořit, sdílejte video a doufám, že vám to, no nevím, jestli pomohlo, ale zlepšilo váš Chrome. A to bylo, takže zatím ahoj.